Příbramští hokejisté po počátečních nezdarech stoupají tabulkou vzhůru, začíná se jim dařit, vyhráli už několikáté utkání po sobě a naposledy v neděli proti Velkým Popovicím, proti soupeři, který je pro ně tradiční, ale zároveň velmi neoblíbený. A 3 body se na výsledku, na velmi skvělém výsledku, podílel útočník Tomáš Jobek. Tomáši, jak náročný to byl zápas? Tak ze začátku pro nás byl docela náročný, protože jsme se nemohli prosadit a pak přišla přesilová hra, kde nám to tam spadlo, což nás trošku nakoplo a víceméně nás to dostalo do zápasu. Ty přesilovky, to byla velmi silná stránka Příbramy dneska. Zaměřujete se na ně během toho tréninku? Tak určitě trénujeme přesilovky skoro každý trénink. Snažíme se je pilovat víceméně pořád. Dneska jsme tam dostali Lukáše Flígra, se kterým jsme si výborně sedli a dali jsme prostě 3 góly z přesilových her, což vám dost pomohlo v tom zápase. Znamená to, že v tomto složení obvykle nehrajete? Obvykle ne, protože s námi hraje normálně Míra Polák, který se bohužel zranil, má něco s ramenem, takže naskočil k nám Lukáš. Znamená to, že se ho vyžádáte třeba i do příštího zápasu, kdy se vám tak dařilo? No, tak bylo by to dobrý, tak záleží to na trenérovi a hlavně na Mírovi, jak dlouho bude mimo hru. To by samotnému se i v dnešním utkání hodně dařilo, dal si 3 body. Cítíš se ve formě? No, tak dnešní zápas byl docela dobrý. Bylo to divný, že se hrálo v neděli, což možná nám pomohlo, že jsme měli včera den volna, kdy jsme si odrazili a měli jsme plno sil do dnešního zápasu. Kdyby záleželo na to, kde byly by ty hrací dny právě neděle? Ne, tak určitě lepší je sobota, kdy prostě pak v neděli zregenerujeme, než jdeme v pondělí do práce. Když půjdeme ještě k tomu dnešnímu zápasu a vrátíme se k jednotlivým momentům z toho zápasu, jak důležité bylo, že Kim Vávra, váš brankář, vychytal ze stavu 1-0 pro Příbram to trestné střelení? No, bylo to moc důležité pro nás, protože víceméně nás to nechalo ve hře, vedli jsme, což bylo pro nás dobře a soupeř byl pod tlakem a bylo to pro nás fakt dobře. No. Příbram hrála velmi dobře zezadu, nakonec to dostal jenom gol 1 až v tom samém závěru. Jak důležitý byl okamžik ten další, kdy jste hráli vlastně oslabení 3-5 a dokázali jste vlastně celé 2 minuty ho ubránit? Byla to dlouhá přesilovka vlastně 5-3, co jsme hráli v oslabení a to bych řekl, že víceméně rozhodl ten zápas, že prostě jsme to ubránili a nepustili jsme se úplně do žádný víceméně složitý akce a to nám pomohlo. Co tam bylo rozhodující? Zdálo se mi, že jste předváděli hodně bojovný výkon, skákali jste do střel. Snažíte se hrát tak hodně týmově? Jo, tak určitě hrajeme velice obětavě, všichni chtějí na tom hřišti nechat maximum. Teď se nám poslední dobou daří, tak doufám, že to bude i v dalších zápasech. Čím to je, že se tým zvedl? Tak prostě jsme si sedli, začali jsme makat a chodíme na tréninky, je výborná tréninková účast. Tak to si takhle ne. Říká, že jste začali makat, to znamená, že na tom začátku sezóny jste ještě nemakali? Ne, tak jsem to nemyslel. Prostě. Nebylo to úplně ono, sehrávali jsme se, prostě teď už jsme se sehráli a je to super teďka. Máte za sebou teprve 8. kolo, jde říct o tom týmu, že už je sehraný, nebo tomu pořád ještě něco chybíte na šíře? No a bych řík, že ještě přece jenom ty přesilové hry, i když dneska jsme to nepotvrdili, ale ty přesilové hry by ještě chtěli víceméně trošku poštelovat. Jaké jsou vůbec ambice příbramského týmu v této sezóně? No, dali jsme si ambice, nebo vedení nám dalo ambice, hlavně se dostat do play-off a pak budeme postupovat zápas od zápasu. Vy jste v tom nedělním utkání porazili Velké Popovice, neoblíbeného soupeře, s kterým často hrajete v play-off. Počítá se to navíc? No, myslím, že my bereme každou výhru s každým soupeřem. To je jedno, ať jsou to Popovice, ať je to Rakovník, chceme prostě porazit každýho a z každého zápasu si budeme 3 body. Další domácí zápas hraje Příbram 17. listopadu v sobotu tady v Příbrami. Můžeš třeba diváky pozvat na ten zápas? Jo, určitě přijďte, je to vlastně svátek, takže udělejte si volno a přijďte se podívat na hokej, snad předvedeme stejně dobrý výkon jako dneska. Díky moc. Taky díky. Dalším klíčovým mužem zápasu příbramských hokejistů proti Slavoji Velké Popovice byl brankář Kim Vávra. Kim, jaké to bylo pro tebe utkání? No, celá těžký, kluci sice bojovali, ale podle mě nejrychlejší utkání sezony. Náboj, rychlá hra, jo, vyhovovalo mi to, ale hodně těžký. Který ten moment, kdyby si měl říct z toho zápasu, byl pro tebe vůbec nejtěžší? Tak asi ten nájezd ze stavu 1-0 samozřejmě, tam šlo asi o to, jak se zápas bude vyvíjet a nevyvíjet, no, a to pán už jsem ho chytil a potáhli jsme to do vítězního konce. Tyhle soutěže asi nefunguje, že ty hráče máte přečtené předem, že víte, co udělají, tak jak reaguješ? Tak asi hlavně z pohybu, jak se rozjede, z jaký strany, jakou nabírá rychlost, těžko říct takhle aktuálně z té situace. Důležité také bylo oslabení 3-5, které jste hráli 2 minuty a dokázali z toho něco ubránit. Jaký tam si měl pozit? Co si prožíval? Tak nějaký šanci tam měli, ale myslím, že kluci byli obětaví, padali tam hodně na led, ale
Takže si myslím, že tam si nevytvořili žádný velký příležitosti, spíš v tu první, druhou třetinu. Ta třetí třetina už byla taková spíš vyhecovaná než v hokej. Teď Příbram držíš hodně na bodu, dáš si v každém zápase. Cítíš, že máš třeba životní sezónu, že to fakt klape, že to funguje? Tak, to asi určitě ne. Zatím se daří, ale kdyby to byl nějaký velký úspěch, to si asi zhodnotím na konci sezóny. Změnilo se třeba něco pro tebe v této sezóně, co v tom předešlém sezóně? Asi nějaká důvěra tady panuje v týmu a vedení je spokojený, takže nějaká tady ta důvěra určitě. Jak se těšíš na ten další zápas, který hrajete s Poděbradami? Tak já Poděbrady nemám moc vás, jen hraju taky celý zvláštní hokej, ale jsem do toho naplnil jako vždycky a jen doufám, že uvedem, co bude jako dneska. Díky moc. Díky.